Thank you.
zápasy, které probíhají právě na tomu kurte, to jsou zápasy, kdy se měl dělat jednice trojíc, takže umístění na některých výškách. Tak přidržte na svých místech, protože 17 hodin bude ještě slavnostní zahájení. I'll be mad at them.
a parlare, haide. Hai!
tată, hai! Hai să facem trei la rând, hai! Thank you.
telefonia. Bravo Nico. Alimentare.
Bravo, Alex! Bravo, Alex! Thank you.
meglio di quello.